Tak já vás zdravím tady z tyhle ty krásné skály Sequoia National Park a za mnou vidíte překrásné osvětlení hor Sierra Nevada a západem slunce. Tady se můžeme podívat trošku, jak to tady vypadá. Takže je to fantastický. Bohužel ta kamera nebere úplně ty pravý barvy jako foťák, ale trošku mě to zkresluje, ale aspoň pro představu. Takže tamhle, tady u nás na západě se teďka díváte momentálně na západ slunce na západě v Kalifornii. Díváte se teďka momentálně v podstatě jakoby z předhůří hor Sierra Nevada. Překrásný, fantastický západ slunce. Těžko se to popisuje. Ale prostě tamhle vzadu jsou, tamhle je nejvyšší hora. Vlastně vzadu Mount Whitney, nejvyšší americká hora, kromě Aljašky. A tady je nádherný potom údolí. No a tady takhle vypadá ta vyhlídka. Mě mrzí, že ta kamera neumí vzít úplně ty super barvy, takže aspoň vidíte, že buď je tmavý, v tom případě ukazuje ty barvy, jak jsou, a nebo když mě zesvětlá, tak zase není vidět moc tam barevnost. Každopádně já se s váma loučím tady ještě jednou pohledem na vrcholky hor. Tady vrcholky hor Sierra Nevada. Jinak Sierra Nevada jsou samozřejmě obrovský, takže tohle to je jenom kratoučký úsek. Vidíte, že tam jsou ještě sníh a jsou tam ledovce. Je teďka konec května 2021. Takže mějte se moc hezky. Já vás teda zdravím tady z krásného Sequoia National Park tady v Kalifornii. Takže mějte se moc hezky. Ahoj.